Na cestu podél Schwarzenberského kanálu vyrážíme z Jeleních vrchů od naší oblíbené hospůdky. Teplá polévka ve studeném podzimním dni zahřeje a osvěží. První část trasy od Rosenauerovy nádrže s výjezdem k Plešnému jezeru jsme absolvovali na podzim roku 2017. Dnes nás čeká pokračování do Zadní Zvonkové. Jako host nás doprovází naše kamarádka Kája Hrůšová z Kubovy Huti. Kromě toho máme ještě pro ty z vás, kteří na Šumavu zavítají s dětmi, námět na 2 výlety. Pěšky. Schwarzenberský kanál vznikl ve 2 etapách a my dnes pojedeme podél jeho starší části. Technická díla na starém kanále. 87 mostů. 80 vodních propustků. 22 stavidel. 4 smyky, celkem 7,4 kilometrů. 135 sáhových kamenů. A co je to vlastně sáhový kámen? Já nevím. Kanál starý i nový napájelo celkem 27 potoků, 3 vodní nádrže a Plešné jezero. Cestou míjíme pozůstatky zaniklých vesnic. Dříve tu totiž bylo nepřístupné hraniční pásmo a obyvatelé byli odsunuti. Ze Zadní Zvonkové zbyl jen hřbitov a kostel svatého Jana Nepomuckého. Minulost připomínají snímky známého krumlovského fotografa Josefa Seidla, o kterém dnes ještě uslyšíte. V roce 1774 předložil inženýr Josef Rosenauer svému zaměstnavateli, knížeti Josefu I. Adamovi ze Schwarzenberka, geniální plán. Dosud nepřístupné pralesy na severním úbočí Šumavy měly být zpřístupněny svahovým kanálem, který umožní plavbu dřeva do Vídně. Nápad byl přijat zpočátku s nedůvěrou a Josef Rosenauer musel postavit zkušební úsek na vlastní náklady. Vše fungovalo podle plánu a tak bylo v roce 1793 koryto prodlouženo až k osadě Jelení vrchy. Tím byl dokončen takzvaný Starý kanál v délce 39,9 kilometrů. Se stavbou se dále nepokračovalo, protože sám Rosenauer vyslovil pochybnosti, zda voda z přítoků bude stačit k plynulému provozu. Dopraveno za 100 let provozu asi 7 milionů metrů krychlových palivného dřeva do Vídně. Od roku 1887 v kanále plaveny klády až 24 metrů dlouhé. Nová část kanálu byla dokončena po Rosenauerově smrti v letech 1821 až 1822. Na rakouské straně se plavilo dříví do roku 1916, u nás dokonce až do 60. let. Tak holky, servus. Servus. Po odpočinku v Kubově Huti, kam jezdíme už 18 let, jsme se vypravili na Medvědí stezku. Ta začíná u železniční zastávky Ovesná a je to naše nejstarší naučná stezka. Vytyčena byla na paměť posledního medvěda, vlastně medvědice, zastřelené 18. listopadu 1856. Tu skolil syn schwarzenberského hajného ve chvíli, kdy se snažila rozsápat 4 honce. První polovina cesty vede po pěšince strmě vzhůru do kopce mezi pískovcovými skalami. Kvůli svým roztodivným tvarům si vysloužili pojmenování podle toho, co připomínají. Tak tu třeba najdeme Perníkovou skálu, Mechovou pyramidu, soutěsku lapků, gotický portál, poustevnu anebo hřib.
Na kole sem rozhodně nejezděte. I pro pěší je cesta poměrně náročná. Objevila jsem nový útvar. Chci svoji ceduli pamětní tady. Podívej se tamhle na tu želvu. Jako. Dobrý. Mně to připomíná, nevím, hlavu, asi kočku nějakou, mourka naštvanýho, takhle s ušima do zádu. Kolem píchavky obrovské, hlavy telete a obřích kostek dojdeme k Jelenímu jezírku, které napájí Schwarzenberský kanál. Další část cesty do Černého kříže není příliš zajímavá, proto je lepší vrátit se na vlak zpět do Ovesné. A nebo se ještě předtím občerstvit v naší oblíbené hospůdce v Jeleních Vrších. Užili jsme si kolo i pěší túru. Teď vyrazíme za kulturou. Do Českého Krumlova. Ten patří mezi nejkrásnější zachovalá středověká města v republice, ale nás zajímá jedno konkrétní místo. Ateliér Josefa Seidla. To byl fotograf, který kromě výroby ateliérových snímků na zakázku procestoval počátkem 20. století na kole i lyžích s měchovým fotoaparátem na zádech po hraničí a pořídil tisíce dokumentárních snímků. Vzpomínáte na pomníček v Zadní Zvonkové? Tak ty fotografie jsou od Josefa Seidla. Mnoho negativů zničila po roce 1948 státní bezpečnost, ale některé se podařilo schovat na půdě. Díky nim máme památku na život vesnických obyvatel na Šumavě. Někdy příště vám prozradíme, jak vznikl náš pozdrav Servus. Ale v Polabí to ještě nebude. Tak, servus.